Summer with Ponies, tak kdo má zájem si poslechnout o různých konech, které se staly v České republice a v Evropě, tak prosím, abyste se dostali do hlavního sálu nebo aspoň na okozy a jestli to můžete poslechnout i prohlídnout. Nejen Summer with Ponies. Tak původně to bylo plánováno, že řekneme něco o těch zahraničních konech, ale nakonec jsme se to rozhodli pojmout tak, že dáme průřez v podstatě všemi kony a srazy, těmi většími, které jsme absolvovali po celý tenhle rok. Kdo netuší, o čem je řeč, tak to bude takový to naše vykecávání, jako jste poslouchali minulý rok, jako ode mě skoro pořád, jak to bylo na gala. A ten efekt jste v létě viděli. 10 lidí, to byl celý autobus. Kdo ví, co bude příští rok? Letadlo. Tak asi jo, asi s pomalu začneme, koukám tady lidi do šatek. Záky, to se nějaký možná, že tady tady. Get on with it! Focks, jo. Comic Sans! So much Comic Sans! Wow! Výborně, takže první akce, na které jsme se letos v podstatě rozhodli angažovat, byl to první český kon, takový ten větší oficiální, kde byla My Little Pony Linie samostatná. Tak to byl Pragofest. Sešlo se nás tam poměrně úctyhodné množství. Poprvé jsme se představili českému fandomu. Ne, že by z nás byli všichni nadšení, ale my jsme byli nadšení a to v tu chvíli stačilo. Byl to docela jako šok studenou vodou, protože když viděli naše cosplaye, tak ti mě se několikrát ptali, co to vůbec reprezentuju, ať se to vysvětlilo, tak nechápali jako what the fuck, poník Rich DJ, jako kdo to kdy slyšel. Jako. Ještě než začneme, tak jenom takovou krátkou anketu. Kdo z vás navštívil alespoň jeden kon z My Little Pony Liny tenhle rok? Wow, hustý. Tak ono dneska taky, no. Dobře, nepočítajme v tom dnešek, protože to stále není kon, ale jenom sraz. Ale když to nazýváš ty ostatní konem, tak tady ten je to tam taky. A je to kon, a nevím, ale takže jak vidíte, slezlo se nás tam dost úctyhodné množství, někteří se možná poznáte. Tak, až nám tomu popoleze na další fotku. No, jasně. Protože Pragofest je kon, který je multifandom, tak jak jste viděli na tom předchozím, tom s tím zase utek, ale to nevadí. Pojďme zpátky, prosím. No, abyste viděli, tam kromě samozřejmě nás, tak byli Star Trek fanoušci, Star Wars fanoušci, Minecraftáci, všichni, takže jsme se tam občas jako veselé mixovali. No, Minecraft. Tímhle způsobem. Jak říkám, někteří z toho byli víc nadšení, někteří ví. Lirel tady ještě není, kdo z vás nezná Lirel, tak to je tak úplně napravo. A mimo jiné, byť je tady jako Sith, tak ona je ta, která loni zpunktovala první karaoke, takže jí všichni vděčíme za to, že jsme tady dneska. Ano, tohle to Plaxku taky není, nicméně šťastný výherce derby z charitativní aukce. Kdo z vás to ještě nezažil, budu o tom ještě několikrát mluvit, protože aukce na konech jsou takové poměrně zajímavé události, kde se dá zažít opravdu lenacos. A dobře, potom. Na to přijde čas. Tohle aukci pořádal Janos a tohle byla hlavní cena. Plax tuším dal za tenhle ten obrázek asi 1200 nebo 1300. Veškerý výtěžek z aukce putoval na charitu. Eur? Ne, to bylo v korunách. Dobře, k tomu se taky dostaneme. No,
ale můžete tam potkat různý lidi. Tohle byl zrovna medic a inženýr z Team Fortress 2. Chvíli jsme se po Prague Festu naháněli. Potom nás tam ostřeloval někdo z Fallouta, tak jsme se před ním schovali do Targets. Skutečně byla ve mně zvětší, než se zdálo. Ale samozřejmě League of Legends a spousta dalších. A Game of Thrones. Game of Thrones. Já se v tom moc neorientuju. Fandom jako fandom. Tohle byl jeden z bodů programu, myslím, že to byla snídaně s podniky. A jeden bych na to napek tohle. To bylo ještě nahoře, no ještě nahoře to bylo. To je pravda. Taková vtipná, první vtipná historka z Prague Festu. My jsme přišli za Vaškem pravdou, že bychom chtěli programovou linii MyLittleMoney na Prague Festu. No, tak vám dáme nějakou místnost někde vzadu, jak vás tam zašijem. Kolik vás přijde? No, tak asi stovka. No, to známe, to už tady bylo mockrát. No, vždycky si říká, že přijde stovka lidí, pak je jich tam sedm a je to moc, že jo. A tak jsme dostali malou místnost vzadu. Když tam ta stovka lidí nahrnula, tak jako... Pravda překvapilo to trošku i nás, ale teda jako organizátory Prague Festu víc, tak nás přesunuli do akvária, který je hned dole, je teda mnohem větší. Tohle je ještě ta původní příběh. No. Tak, dobře, tak to nebude chronologicky. Nebude, pardon, omlouvám se. Anime Fest Bratislavě. Aby jsme nezapomněli na to, že jsme CZSK komunita, nejenom česká, máme tady spoustu bratia Slováků, tak jenom poprosím slovenskou výpravu, aby se přihlásila, abyste jako dostali pořádně, ať je vás vidět. Dobrý, naši východní bratři mají dva takový hodně velký kony v Bratislavě, jsou super, je to anime show a Histrokon. První je v březnu, druhý je v září, pamatuju si to dobře? September. Září. September, takže září. A zase jsou to multifandom kony, takže tam potkáte úplně všechny. Na rozdíl od Prague Festu se tam setkáte i s daleko větší tolerancí k tomu, jak šíleně se oblíknete. Takže tohle je jenom takový malý výřez z toho, když se takhle navlečete, tak tam na vás nikdo nebude koukat. A než od šatny dojdete k baru, kde byste si dali kofolu, tak vás zastaví tak 10 až 15 lidí, že se s váma chtějí vyfotit. Normálně. Tohle je dvojitá Pinkie Pie. Korvin jako Pinkie Pie obral tehdy, myslím, že pištu o tu krabici a pak tam s tím taky prováděli hrozný věci. Jako pištu. To vy se moc nesmějte. Jako musel jsem obdivovat pištu, který tam přišel, nejenomže v krabici a s parukou a se vším, ale měl na nohou ty ploutve plovací a celou dobu tam v tom chodil, po tom areálu. Ano, to by připomněl Korvin. Poprvé se tam stala taková moc pěkná věc, že se tam vybavuju s někým tam z českého konu a najednou za mnou doběhne creepy. Jo, pojď se podívat, karaoke ve velkém sále, teď tam někdo zpívá. Co to bylo? No, ta jediná písnička, která se dá zpívat falešně. Cutie Mark Crusader song, ano. Tak jako představte si amfiteátr, taky tam pak bude potká, kde je přibližně 5000 lidí a tam tenhle ten člověk v tom kostýmu Pinkie Pie zpívá Cutie Mark Crusader. A zbytek publika se skvěle baví. No, potkáte všechny lidi, jako Gangnam Style asi čtyřikrát a jako vidět Gangnam Style jako s Pokémonama v jednom, to jako stojí za to. Ano, Batman. To je Bane, ty vole! No, hej, dobře. Já vím, že je to pain, jako. Ty fotky tam sice nejsou, ale mě v tom kostýmu Fluttershy lámal přes to koleno, takže si ho pamatuju.
Tohle je cosplay soutěž. A jako, jak se vždycky říká cosplay, že jsou hrozně nákladná záležitost. Jedna slečna si řekla, že si udělá armor, myslím, že to bylo z League of Legends, nějakou velice pěknou postavu i s mečem se vším a řekla, že si dá limit 30 euro. Nepoznali jste to, že to byl limit 30 euro. Stálo to za to. Tohle je ten sál, o kterém jsem mluvil. Jo, taky se nemůžete divit, když potkáte něco jako, za co seš tady ty, já jsem tady za ty dnou. Já nevím, jestli je to tady vidět, ale tam vzadu prostě někdo se oblík jako knížka se vším všudy, netnou. Super. Tak, Festival Fantazie, další na začátku července. Už toho bylo dost, že? Tak. Tady to první léto s tím samotným komunist jako začíná. Tady konečně se objevilo obrovské množství cosplayerů z Pony Community a dlouhodobě multižánovým kodu, což taky bylo. Po tom Dragofestu to bylo jako uznání, že my dokážeme taky být pořádnou party a taky dokážeme si pořádně užít ty kony. Jeli jsme do Podnici. To je pravda, když, já nevím, kdo z vás byl na Festivalu Fantazie, vzpomínáte, jak se na, jakého se nám tam dostalo uvítání? Jako yes. Z toho Podniku. Ne, vůbec to. Jako jedna věc byla ta, že když jsme tam přijeli poprvé, tak z nás všichni měli hroznou srandu a mysleli si, jako, že jsme nějaká parta blbců, bláznů a tak. Po několika hodinách je došlo, že to myslíme vážně. Což jsme potvrdili tím, že jsme se přihlásili na střední olympiádu, kde... Na střetbol. No, na střetbol taky, ale my jsme byli jako předtím na olympiádě, takže tam bylo vlemnání piva a tak dále. Je tu někde alkel? Tamhle je alkel, výborně. S alkelem jsme se umístili na druhém a třetím místě. Porazili jsme i ty známý špičky, který tam vyhrávali spoustu let. Toho posledního jsme... Takže asi tak. Další věc byla taková, jakože potkáváte lidi a oni vám říkají poníky, žrápové, kámoš. Hor na poníky. A potom se, ano, přesně tak, ďavele. Já zabiju. To máš za to, že mi skáčeš do řeši. Ne. Pak se najednou začnou objevovat plakáty, přemnožili se nám tu poníci, pořádáme na ně hon. Vůbec za to nemůžu, ale ne. Pokud prostě se chcete přidat, napište se na seznam. Stále. Tak chvíle jsme jako netušili, co si o tom myslet, načiž jako... Potom jako po některých peripetích došlo k tomu, že Vašek Pravda tuhle akci oficiálně zakázal, načiž jsme museli teda intervenovat osobně, že jako to uspořádáme, že hon na podniky teda bude. Nakonec to probíhalo tak, že každý, kdo chtěl, měl kostým nebo tričko, tak dostal fáborek na ruku a měli jsme se schovat někde v areálu Festivalu Fantazie a ostatní nás hledali a chytali. Jo, bylo vtipný, že jsme s nima nemuseli jít dobrovolně. Té hře dodávalo docela zajímavý efekt, takže jako když mě tam někdo odváděl na to schromaždiště a pění jakožto Zekora na mě vával jako ze střechy. To byla tak jako normálka, že jo. Takže tak, já poprosím ty fotky. Ano, tohle byl náš zahajovací večer, kde nám hráli Převalský Police. To je Vrony kapela z Ruska, která přijela po delším dovolování a za vydatného přispění Pidiho. Je tu Pidi? No, ne. Nejsou všichni maskovaní, já je nevidím. Vrony, nechtěj být jmenovaný. Prosím? Nechtěj být ukázaný. Ano, to je pravda. No, užili jsme si zahajovací večer. Tak. To, co následovalo, ano, pocení. Před kinem. Ano, poznáte princes Celestia, princes Molestia, fronta na banány. Ano, takhle vypadala naše přednášková místnost, permanentně narváno. Ani po Pragofestu nám nikdo nechtěl věřit, že jsme tam měli tolik lidí. Takže
skutečně zájem byl. Ano, tohle je fotka ze střední olympiády, z toho letání piva, kde jako vypijte půl litr piva, oběhněte 10x flašku a potom koštětem schoďte jinou flašku. No tak takovýhle disciplíny, pak jsme lezli do kravy a ve finále jsme běhali posy po té silnici a tak. Ještě zábava, střední olympiáda. Ano, samozřejmě, kdo z vás byl na FF-ku, tak víte, že nejenom přednášky, workshopy a soutěže, ale i hry a všechno. Prostě všechno, veškerou tu geekovskou a fanouskou zábavu si tam můžete užít. My jsme si užili. I jako takovýmhle způsobem. Tohle si to myslím, že je požírání hřívy ze kory. Někteří z vás asi poznáváte, že jo? Já poznávám hlavně ty dva vylepovačený černý reklamy tady. A to můžu být rádi, že jsme tam nedali šťavnatější fotky. No prostě jsme si řekli, že je to jako nuda, takže jdeme dělat blbosti na to největší prostranství, který na FFku je. Jo, vyprávíme o tom. No. No dobře, tak ty fotky jsme vypustili, ano. Tak. Tohle je fotka právě s Převalským a Ponís. To je Deep Wave. Na ně můžeš ukázat. Andy a ještě někdo. Už nevím. Vidíte, jako je pravda, že když se na ty cosplaye podíváte, tak je pravda, že to může vzbuzovat jako různý pocity, jo? Zvlášť když vidíte Pinka Menu, která je tady dneska. Tamhle zdravím. Ano, dneska je za bolesti, tak se nechám jít taky pozor. Bafekský banány tam jsou jako, bafekáci. Pozor na vítr. Ano, cosplay soutěž. To byla taky dobrá sranda, tam se účastnili dva mluvko cosplaye, ale ani jednoho z nich jsme neznali. To je zajímavý, ale. No, jak se to vezme. No. Dobrá, tak se dostáváme se k tý, jak to říct, k tomu prvnímu zahraničnímu konu tenhle rok. A jak to říct? No, já bych to říkal si takhle. JBIS celý předchozí rok po hospodách různých místnostech vyprávěl, až pak ze 7 lidí vyrostl zhruba 35 lidí s vlastním autobusem a vyprávěli jsme se na Galakon a všichni z toho byli baf jako. Jako jen tak si přijede český a slovenský národ s autobusem před Galakon, vyvalí se tam, pustí se tam nějaký flashmob, pejskano a zábava jako, to ještě nikdo zažil. Takže jako, jenom díky JBISovi se pořádal Galakon takovým způsobem, jako by se nebo dařilo nikdy předtím. Takže fakt díky JBISy. Jenom to trošku uvedu, když jsme tam loni jeli, nebudu tady vykládat, co se tam dělo loni, protože to by bylo jako na další hodinu a všichni už jste to dávno slyšeli, někteří z vás i 10x. Ale jako jedna věc, když jsme jeli zpátky, tak jsme z toho opravdu všichni byli docela pav, protože ta akce překonala naše očekávání několikrát. A při cestě zpátky jsme vtipkovali, že příští rok, no to si nazveme autobus, že jo, to nás bude tolik, to jako po tohle všichni, no. A zůstalo to u srandy a ve chvíli, jako jsme tak jako nadhodili, kdo by jel, tak jako ta varianta s tím autobusem začínala být jako spíš nutností, než jako něco dalšího. Tak Dan k tomu chce něco důležitého dodat, mě by docela zajímalo co. No jde spíš o to, že my jsme vtipkovali, nebo já jsem tam šel na konci toho konu do kavárny, kde byli organizátoři toho konu. A říkal jsem jim, až tohle bude vyprávět u nás v Čechách, příští rok jedem autobusem. Protože určitě bude chtít jít spousta lidí. No a teď, když jsme odjížděli z toho Galakonu tohohle letošního, tak ke mně přišel jeden z organizátorů, kouká na mě a říká, já si myslel, že jste si dělali srandu minule. A už jsme byli u toho autobusu, že? Tak já tam myslel, kam no, já jsem si to taky myslel. No ale letos, pokud jste se účastnili, tak víte, že jsme se rozhodli, aby to nebyla taková nuda. Tak, že se tam pořádně předvedem. A nebylo to dlouho po premiéře Equestria Girls, jsme si řekli, vyrobíme ouška, ocásky a uděláme flashmob.
Takže spojenými silami, a asi 15 nás bylo, vyrobili jsme 150 poušek a 150 ocásků. Myslím, že jedny tady, jedny to někdo má. Ano, Venary, podry. Originální zgala. Jsou přelomený nebo ne? A jedny z mála, který se nezlámali. Neříkej to nahlas, protože pokaždý to řekl, tak se pak zlobili. To je pravda, to jsem se takhle divil na baku a ten člověk se zeptal, to jako jak zlámali, jako takhle křu. Takhle jsou, tady mám zlámaný. Takhle. Takže jsme tam, jako předem jsme radši napsali organizátorům, co chceme provést, radši jsme teda přijeli a jako ještě předtím, než Galagon začal, tak jsme tam sehráli flashmob, zaspívali jsme si Cafeteria song, rozdali jsme všem ostatním. Stopy! Ano, přesně ten myslím. A kdo bude zpívat, no? Hey, hey, everybody, happy to say, we may seem as different as the night from day, but we're a little deeper than you would see. And I'm just like you, and you're just like me, yeah. Hey, hey, everybody, we're here to shout, and the magic of friendship is what it's all about. Yeah, we thought we were different as the night is from the day, until twilight sparkle, let us see another way. So get up, get down, if you're gonna come around. And we're together, helping twilight in the crowd. And get up, get down, cause it's gonna make the sun. If we were together, helping twilight sparkle with the crown. Hey, hey, hands up now, we're sending a message to the crowd. Let's stay up, let's go down, party together all around. Generous, honesty, mother, kindness, loyalty. Twilight, help us reach the scene. So get up, get down, if you're gonna come around. We can work together, helping twilight in the crowd. So get up, get down, as it's gonna make a sound. If we work together, helping twilight sparkle with the crowd. I'm gonna be myself, no matter what I do. And if you're different, then I want you to be true to you. If you follow me, ten dav to přehlušil, ale pak už to bylo jedno. Nutno říct, že spousta z nás se učila text v autobuse cestou tam, ale i tak to stálo za to. Ono to mělo na konci Galakonu ještě dohru, kdy jako byly zavřeny oficiálně brány konu a my jsme si řekli, že si ještě jednou zaspíváme a nějak jsme jako se tím nechali unést a strhli jsme tam nějaký asi 120 hlavej dav, který napochodoval zpátky do místnosti, kde se konal kon. Než si organizátoři vůbec stihli uvědomit, co se děje. No, jako chudáci měli zděšení tváře, neviděli, co s náma, a pak eventuálně se dohodli a přeběhli na nás, začali na nás vlát, tak vypadneme, takže... Ale jo, užili jsme to pořádně. Jako každopádně bylo úžasný sledovat, potom jsme seděli v tom sále na tom zahájení, kde bylo těch 1500 lidí, a potom vidíte těch 150 poušek, jak tam sedí, tak to byla jako jedna věc a potom druhá věc, když přišli hosti a měli je na hlavě taky.
to je celá naše výprava těsně před odjezdem. Jak jsme říkali, měli jsme vlastní autobus. A těsně po příjezdu výzdoba místa. Tak ano, téměř ty samý vendoři, akorát že ve velkým, Creepy prodával i na Galakonu, tady to vidíte. Ano, zaplněno, přeplněno. Cosplays everywhere. Cosplays everywhere. To je pravda, cosplayů tam byla sice spousta, ale do cosplay contestu se jich nakonec moc nepřihlásil. Tohle je těsně pojet, myslím, že po tom prvním flashmobu, jako si všimnete, kolik lidí tam s těma ouškama je. Jo, stálo to za to. No. Kartel i v Creepy. Ono to není moc vidět a jsem trošku rád, že to není vidět. To napravo byla Kany, to je maskotka Galakonu, stejně jako my máme limuži tady. A to druhý je, myslím, Electric Spark se jmenuje. To jsem neřekl. Nicméně, co se týče toho cosplay contestu, tak to byl takovej náš, jak to říct, poprvé tenhle rok a rozhodně ne naposled, jsme jako Češi rozbili cosplay contest. Tam do cosplay contestu na Galakonu se přihlásilo překvapivě asi jenom 6 lidí. No. Bohužel nikde nebyly informace o tom, kde, jak, co, kdy a tak dále. Takže z těch, já nevím, 6-7 lidí, nebo možná 10, ne jedno. Bylo jich prostě málo, hodně málo. No tak, byli jsme s Melganem přihlášený a jako tak počkáme v hlavním sále, kde se měl cosplay contest konat. Tak jako čekáme, že má to půl hodiny zpoždění, má to 3/4 hodiny zpoždění. A my furt jako čekáme, co se bude dít. Kdy jako to začne, tak to teda začalo o 3/4 hodiny bez nás, nikdo nám neřekl. Proběhlo to, potom jsme se potkali s Perry, s jednou hlavním organizátorem Galakonu a říkám, no kde jste byli, my jsme vás vyvolávali celou dobu amplionama. Tam no, my jsme jako čekali v hlavním sále. Aha, to bude ten problém, hlavní sál je jediný místo, kde ty ampliony nejsou. Takže jsme pozdrželi v cosplay soutěž o 3/4 hodiny, no. A stejně jste tam nebyli, výborně. Stejně jsme tam nebyli. No. Tohle je to jeden z mnoha vendorů pro ty z vás, kteří jste viděli Brony Dokume. Tohle je ta holčina z Německa, která v tom Brony Doku vystupovala. Tak na gala opět měla tentokrát jenom ne plyšáky, který jako loni byly rozprodaný během 20 minut, asi 2 nebo 3 bytle plyšáků, tak měla i další figurky. No a tohle se stane po večere, když jako se přihlásím na foru a budete tam nějaký šistor a vody, že musím si uklidit, my to prostě musíme uklidit. Je tam nejde. Tak, aby bylo trošku líp vidět. No, tohle je Nestor Hotel, který je vedle toho kongresového centra, kde se Galakon konal. Mimochodem bydleli tam i voice actoři a někteří z nás měli tu kliku je tam potkat. Mimochodem, jako některé fotky o tam tu jsou nezveřejnitelný. Vy jste chtěli vidět Melgara nebo tak? Nope. Případně příhodu z toho, jak jsme hackovali hotelový trezor, ve kterém jsme měli uložený extrémně smradlavý sejrá. A že jste ho tam nechali, co? Já myslím, že jsme ho tam nenechávali, radši ne, protože já, když jsem se náhodou na hotel vracel, tak jsem tam zastihl uklízečky a tak jako se mě ptali, odkud jako jsem a cože to mám jako na sobě, tak jsem jim odpověděl, že jsem z Čech a oni mi odpověděli česky. Tak jako překvápku, jako Čechy potkáte všude, jako ne, že ne, nebylo to taky naposled. No, tohle je výborná momentka, no.
Hoře, já se zeptám, kdo story o téhle fotce nebo téhle události ještě neslyšel? Dobře, tak no, počkejte, tak nebudou se přece hlásit ty, kteří tam na té aukci byli osobně. Je to, řekni to. No dobře, tak jak jsem říkal, charitativní aukce je součástí každý větší Brony akce. A jak letos, tak loni bylo na Galakonu. Loni jsme tam byli taky, jenom jsme jako zírali, protože Švýcaři si tady odnesli takovou malou sošku Luny a dali za ní 1650 euro. To k tomu, jestli tady někdo ptali, jsem říkal 1200, jestli v eurech, tak Švýcaři tehdy se říkalo, že budou domů pěšky, že jo, na tom chatu, který běžel, tak tam padaly hlášky jako shut up and take my Ferrari. A tak, jako složili se na to a nakonec to dali. No, tohle bylo letos a aukci patrně jenom z toho důvodu, že to, že aukci pořádá Ferry, má úžasný talent na to udělat z toho show. Takže to byla zábava od začátku do konce. Lidi tam utráceli neskutečné peníze. Jako, to je takový, že si řeknete, no, tak za tohle by se mohlo dát tak 10 euro. Když se rozkoukáte, tak je to na 60 a roste to. Jako, seděli jsme tam a stejně jako loni, vidíte třeba ty lidi vedle sebe, jak vlastně někdo řekne, tenhle ten obrázek vyvolávací cena 20 euro, teď se vedle vás někdo nadechne, že řekne 50 a mezi tím cena už je na 80. Mimochodem, dva obrázky, který kreslil Legede, se tam vydražily taky. A myslím, že oba dva obrázky dohromady za 120 euro. No, něco probíhlo, co 60 za kusku. Takže to, co vy si tady u Antošíka můžete koupit za kolik? Za 2 eura, tak tam se prodalo za 120. Jo, takže asi tak. To byla vysokohorská přirážka. No, vysokohorská přirážka. No, abych se dostal k tomu, aukce probíhala to, že se natáhla asi o hodinu a půl oproti plánu, to je jako jedna věc. Ale jako když to začalo trošku usínat, tak tehdy tam přišel na pódium Peter New. Jestli kdo z vás to jméno nezná, tak je to Daber Big Maca. Přišel a tak jako do toho mikrofonu, do tým, jako že vyžádal se mikrofon a prohlásil, tak kolik, how much for hack with me? Jako kolik byste dali za obětí se mnou? Myslím, že vyvolávací cena byla nějakých 30 euro. 10 euro. Dokonce 10 euro začal. No a jak to říct, když jsem to slyšel poprvé, tak jsem si říkal, že chci vidět toho pitomce, který to vydrží. Jako dávat peníze za obětí, kdo to kdy viděl, takovou blbost. No, tak jako padalo tam 20, 30, pak myslím, že bylo 50. A potom přišel takový ten zlomový moment, kdy najednou z publika přiletěla na pódium podprsenka. Peter New na tom prohlásil něco ve stylu, oh no, again. No a potom jako to přiletěla tam, myslím, že ještě klíčenka z Pinky a on následně prohlásil, že ve chvíli, kdy se ta cena vyšplhá na 150 euro, tak si tu podprsenku obléče. A jako myslím, že to byl ten moment, kdy jsem si říkal, tyjo, jestli je schopný udělat takovýhle for, tak by to chtělo udělat nějaký counter for, ale to mě ještě nenapadlo jaký. Načež mu tam lidi začali házet další věci, takže mu tam přistál roh, přistály mu tam křídla, chomout, že jo, takže on se sebe udělal Big Mac Alicorna. A když se ta cena vyšplhala na těch 150 euro, tak si oblíknul tu podprsenku. A jako tímhle způsobem se tam prezentoval, jako prostě Daber z našeho prostě seriálu, jak jsem si říkal, tyjo, to jsou takový jako polobozy pro ty fanoušky. A teď prostě on vyleze na pódium, vezme si na svůj podprsenku a řekne, že za 150 euro vám dá hak. Dobře, no, tak jako proč ne? No. Tak někde na 160 eurech jsem si říkal, jen tak ze srandy přihodím. Tak jsem přihodil, dolezlo to na 200 euro, protože já jsem celou dobu měl 200 euro a neutratil jsem za nic jinýho. Už jsem čekal na ten správný moment.
tak jako dobře, cena se vyšplhala 200 euro, někdo mě přehodil. Takže jsem myslím, že přehodil na 205, protože víc už jsem neměl. A vedle mě Melgar prohlásil něco, ty chceš užít. No, já toho budu litovat. Ale víš co, počkej, jasně. Jo, ty takže... já si tři lidi tam stali a strkali ty 50 eurovky, jo. Jako v tu chvíli jsem si říkal, že bude hrozná sranda vylézt tam jako Fluttershy a obejmout se s Big Mac Alicornem. Že jako uděláme další shipping kanónové a bude to hrozná švanda. No, jak to říct, dolezlo to na 260 euro. Načež jako ještě chvilku bylo ticho, načež Peter New prohlásil sold, tak jako samozřejmě ozval se ten potles za 260 euro, že jo. Ty všichni rozhlíželi, kdo to teda jako vyhrál. A v tu chvíli jako mi proběhla hlavou taková ta myšlenka, jo, já tam fakt budu muset jít na to. Já to fakt vyhrál. No, já jsem to fakt vyhrál. Jo, 260 euro, ne, nepočítej, kolik je to tak vůbec. Tak jako... ten moment, kdy jsem se zvednul a šel jsem tam a zjistil jsem, že ten zvuk toho potlesku v sále se změnil, jak tady ti uviděli, kdo tam jde. No, od té doby mě tahle jako zkušenost pronásleduje. Takže ať jsme se potom objevili na baku, tak to bylo tak, je, tebe si pamatuju. Jasně, jasně. Přijeli jsme na Brony Days, tam jsem neprošel ani jako brát, ani těma informacema, protože už ten člověk, který tam seděl a vydával ty lístky, už říká, Fluttershy z Galakonu. dobře, tak to už mi nikdo neodpáze, takže tolik jako k tomu, co se tam dá zažít, jo, to... Myslím si, že na tohle nezapomenu do konce života, na tenhle zážitek. My ti pomůžeme nezapomenout. Myslíte jako, že udělám ještě něco šílenějšího, jo? Neříkej dvakrát. Jep. Challenge accepted. Já si myslím, že byste na dvaku měli docela dobře našlápnout to na to udělat z toho ještě jako něco lepšího. Dobře. Tak, další. No, já myslím, že toho už bylo dobře. Jo, jasně. Ne, jako aby si někdo nemyslel, že jsem byl ten jediný magor z českého a slovenského fandomu, který si tam prezentoval, tak jako víceméně náhodou, tak po naprostej epický závěr se postaral Piggy. Totiž na závěr té aukce, že jako Galakon končí, takže si dáme nakonec písničku. Stejně jako na našem Kongaidu, který doufám všichni máte, tak ze zádu byla natištěná... Byla... Hard Swimming Carol. No já teďka koukám, že ten song, který jsme vybrali, je úplně stejný. Ano! Tak doufám, že to nedopadne stejně jako na Gala při tom prvním pokusu. Tam totiž všichni začali zpívat, ale nebyl tam nikdo, kdo by ten zpěv vedl, takže se to totálně rozpadlo, vypadalo to hrozně. Načiž jako to vypadalo jako... ta situace byla taková hodně rozpačitá, takže jako, co s tím? A pokud si pustíte video z toho, tak tam zaznělo pár zajímavých hlášek. První byla Use the Piano, kterou prones Holmsteer, nevím, jestli tady teďka někde hodit. Ano, Use the Piano, že jo? Ano. Holmsteer tehdy navrhnul, že se použije piano, akorát se k tomu nikdo moc neměl. Takže teda... Peter New tam přišel. Peter New přišel a říkal, jako vypadalo to, že bude hrát. Nakonec tam jako ťuknul do dvou kláves a tím to skončilo. Takže opět jako se čekalo, co se jako bude dít. Takže teda jako Piggy už tam v té řadě, já si ve druhý jako stál a přešlapoval. Ohlížel se po Ivory, který stál za něm, jestli teda jako bude on nebo bude ten. Ivory tam seděl a říká, ne, já tam jdu. Tak Piggy tam jako tak jako váhavě stál na něj, běž, nezahrát, to víš, že jo. Tak Piggy jakožto ze kora vylez, sednul si za piano a za Piggyho doprovodu si celý osazenstvo Galakonu, těch 1200 lidí, perfektně, nebo na tom, jak jim to bylo stavu, úplně skvěle zaspívali Heartwarming Eve a bylo to naprosto epické zakončení.
lidi se dočkal pocty i na streamu, že jo? All hail to the Piano Zekora. A od té doby ho jako Piano Zekoru zná celý Bronisy. A o, potlesk pro Piňho. Takže to byl takový jako epický zážitek na závěr na gala. Tak, další kon, na který jsme se vypravili, byl Bach v Manchesteru. Bylo nás tam pět. Ano, bylo nás pět, přesně tak. Bylo. No, teď už nás je 35 na ten gala kon a na příští kon nás bude třeba 50. Jen provokuj. To bylo zase roku, ano. Fotka před odletem, ještě na rozickém letišti, řekli jsme si, že postem nějaký pěkný fotky, tak tady mám. Fota je podepsaná, sice v kejmu od Mekáče. Ježiš, fanta. O fantě jsme nemluvili, dobře. Na Brony Days. Ano, k tomu dojdeme na Brony Days, ano, podepsaná. Tak tohle je naše výprava těsně po tom, co jsme dorazili do Manchesteru na letiště. Máme pěkný trička. Tak, pak jako kon se sestával ze tří akcí. Summer Sun Celebration, což byla dance party. Manchester Hall. Manchester Train Center, neboli ve velkém nádraží. Obrovským velkým nádraží, ale bývalý muž. Bývalý vlakový nádraží, který je přistavený na konový centrum, určený přímo pro tyhle akce. Jo, takže zase nás tam bylo kolik, nějakých 1500? Zhruba 1500, ale kapacitu má 5000, a my jsme měli půlku, ale takže pošlo celkem. Bylo to doplněný. Jako potkali jsme tam spoustu zajímavých lidí, hráli tam takový lidi jako Acoustic Brony, Living Tombstone, všechno živě. Jako stálo to za to a už jako, když jsme stáli v té frontě, která se tam klikadila, ze které je tahle ta fotka, tak jako, vidíte, už tehdy jsme na sebe neupozorňovali. To žlutý, co vyčnívá z toho davu, to je Terok jakožto Fluttershed, který sedí pidimu, myslím, že za krkem. No? A ukazuje všem v té frontě tuhle stu CZSK Brony s vlajkou. A něco u toho vyzvával, to už si nepamatuju. No, nicméně, dance party byla úžasná, sice jako čekal jsem, že tam dorazí víc lidí, ale i tak to bylo super. Byla k tomu laser show od Laser Pony. Laser Pony. No. Po skončení baku jsme jako, se nám jako dostalo hodnocení od velitele akce, že jako loni se nám povedlo, nebo loni se Bronis povedlo rozkejvat základy toho konovýho centra a letos se tou hudbou vyrazily dveře. Takže jako party hard, opravdu. Tak, tohle už je druhý den, vlastně čekání na kon. Ono, jak to říct, ono, celý ten kon se prolínal takovou zajímavou formulkou, kterou jsme si furt opakovali. Queuing is magic. Prostě na všechno se stála fronta. A zrovna ta fronta na lístky sice byla dlouhá, ale dokázali jsme se zabavit i tam. Takže tady máte dvakrát Vinyl Scratche a za nima Trixie. Potkali jsme tam Flima Flema, dvě, tři liry a tak dále. A Prince Molest. Prince Molest. K tomu se dostaneme, myslím, že hned v další fotce, ano. Jako když jsem ho viděl, tak jsem si vzpomněl na všechny ty... Všechno to, co jako slýchám ohledně svého cosplay, jak je hrosnej a že prostě v tom vypadám jako uchylák a magor a jako není dodělaný a když jsem viděl tohle, tak jsem si říkal, no, dobře, proč ne, ale jsme prostě v jiný zemi, tak tam se bavíme. Všude kromě Čech, i na Slovensku, kromě České republiky, se všude s jakýmkoliv cosplayem zabavíte, i s takovýmhle. A tenhle jste vážně stál za to. Jako, chvíli jsme stáli ve frontě, předili jsme se na něj, načež teda princ Celest vytáhnul z tašky operativně svazek banánů a začal je rozdávat. Creepy toho využil. Načež, myslím si, že dostal banán od prince Celesta, na místě ho sežral a potom princovi Celestovi vrátil šlupku. Sorry, thank you, Your Highness. No, ano, thank you, Your Highness, ano, tak. Jako to,
prostě zabavíte se, když čekáte ve frontě na kor, jo? Tam mezi tím pasoval někoho a tak. Tohle je hlavní sál, tam probíhala většina těch hlavních eventů. Nevím teda, který všechny jako věci tady máme, na těch fotkách. Tohle je zahájení slavnosti. Ano, tohle jsou stafáze, takhle. Jak to vypadalo, na stejném pódiu potom probíhaly panely s voice-actorama, s hudebníkama, byl tam cosplay contest, zase aukce a tak dále, všechny věci. Panel s hudebníkama, ano, to je taky moc hezká. Můj nejvíc oblíbený panel, tak těm se pořádně vyspal. Ano, to je pravda. Vlastně kouknete do programu, zjistíte panel s komunitními hudebníky, jakože Akustik, Brony a spousta další, že tam budou, takže jako můžete klást otázky a tak. A pěti, tam chcít, budeme na panel prostě s muzikantama. O, dobře, může to být zajímavý, tak jsme tam šli ve čtyřech. Načiž teda, jako bylo to ze začátku trošku uspávající a jako ty hudebníci se tam docela nudili. Takže tady to sice nebude to asi ukázaný, ale jak tam měli jakhle, občas plyšáky, že jo, ty tam měli ty skleničky na tu vodu, tak jako místo si ty plyšáky dávali na hlavu, potom tam pěchovali Twilight do skleničky od vody a tak. No jako, bylo to moc pěkný, snažil jsem se udržet otevřený oči. A jako, při tom snažení jsem si jako takhle ohlíd doprava, kde seděl Melgar, přibližně v této pozici. Se slunečníma brýlema takticky a ten rok zcela nepochybně spal. Vždycky, když se to skončilo kolečko dotazů na hudebníky, tak jako všichni zatleskali, ostatní, takže ty dva se probudili, zatleskali a zase usnuli. Takže jako i to se tam dalo zažít. Výborný, jo. Třeba se vyspat, jako to je vzácný. Jako nicméně, ano, dál musím. Ano. Vystavený obrázek. Tak si řekne, souboj dvou plachetnic. Přijete blíž. Myslíte, že to už tak obyčejný souboj plachetnic není. Je pravda, že jako spousta lidí namítá, že třeba AJ je tam dvakrát a tak. Stane se. Ano, tohle to bylo patro s vendorama. Kde jako opravdu toho bylo hodně, mohli jsme tam potkat i Midnight, pokud znáte, to je ta, co pro nás šije ty pešáky, teďka teda nešije, ale zase bude, tak i tam měla svůj stánek. A jako nutno říct, že ty ceny, no, člověk se prohne. Na naše poměry to bylo docela drahé. Ano, tohle je večer, pochodu, už je vlastně po skončení. Kdy nás všechny vyhnali ven. Na rozdíl třeba od Galakonu, který dělali fanoušci pro fanoušky a bylo to na té atmosféře znát, tady nás prostě vyhodili po zavíračce ven a vůbec se s náma nepádali, takže jsme odešli na FAB party. FAB party, aby jako... Ne, někdo nedělal. B, FAB. No když říkám FAB. B, rozdíl. Já věřím, že teda jako mých fotek už bylo dost, ale tohle je fotka z After Party po Baku, to bylo to FAB Café, což je geekovská hospoda v Manchesteru. Takže kromě toho, že tam v rohu máte tárny, jsou tam plagáty se všema možnýma sci-fi filmama, veškerýma nerdovskýma figurkama, který si dovedete představit, tak tam měli i takovýhle kustek z Enterprise. Sice bylo zakázáno na něj lézt, ale bohužel jako za rytý trenký jsem neodolal a pořídil jsem si tuhle fotku. Kterou teda toto dost vypadá, kdyby byl zakrvácený. Tak jsi byl pod útokem, jo? Kolkové, tak? No to je jedno, jako měli jste vidět reakce mých trenkých s kamarádů na takovouhle fotku. Měli mě rádi. Zasvětil si. Ano, tohle jste ještě druhý den. Můžete si všimnout toho, co máte rok v ruce. Předtím byl jako Fluttershed, tak druhý den dostal na takovouhle pěknou cedulku Keep out of my shed. A Keep your ruka přímo taky toho písmena. No, vypadá to občas jako fuck kafe, ale tak... No, jako,
ještě jedna věc k tomu baku, co se týče těch flashmobů. Jako první, který jsme udělali, to byl na Galagonu. Když jsme přijeli na bach, tak jsme si řekli, jako Belgar má sebou Baskadon, tak jako toho náležitě využije. Udělali jsme to asi 20krát, možná 30krát. Vždycky Belgar začal z Baskadonu hrát nějakou muziku, my jsme na to začali pařit a začali se přidávat jako další a další lidi. Jako ze začátku to bylo takový skromný, lidem se do toho trošku jako nechtělo, ale ten druhý den, jako už když ten Belgar pustil Discord, tak naběhli prostě tři cosplayeři discordňáckým a začali tam pařit přesně jako chůzy, takže i tak jako, i to jsme si užili a myslím, že jako vrchol toho, a to je to, na co jsem odkazoval předtím, že jako ještě větší šílenost, než jsme udělali na gala, tak já jsem se toho bohužel osobně nezúčastnil, ale jako koukal jsem docela nevěřícně přes ty prosklený stěny toho koncentra ven na to vydlážděný nádvoří, kde stál takový ten obrovský šutr, který jsme do té doby znali jenom z toho Bronidoku, jak kolem něj stojí ta fronta. A koukám, že na tom šutru stojí Belgar s Maskanonem. Tady Twilight jakožto Creepy a Zekora jako Pidi. A teď si nejsem jistý, jo, a ten rok jako Fluttershed. A ještě tam byl druhý Vinyl Sketch se svým mužím Basecarnem, takže jsme se pět dělali dohromady, oba se zapojili jednu MP3, rozdělili se do dvou systémů a pařili jsme společně a asi tam byla snad stovka lidí. Prostě pařili na šutru, na Basecarnech a pod nima 100-200 lidí, jako jo. Že jako k tomu, jak se jako občas staneme, tak jako trošku nevědomky středem pozornosti zahraničí, jo. Tak. Další byl Istrokon v Bratislavě, tam se nás bohužel nevypravilo moc, bohužel, protože tyhle ty slovenský kony jsou hrozně fajn, vzali doporučuji každému, je to kousek, není to drahý, mluví tam stejným jazykem, skoro, neříkej, takže pohoda. Oni jezdí k nám, tak je slušnost zajít na návštěvu občas i k ním. Můžete spát u Creepyho všichni. No. Můžete spát u Creepyho na korbě a potom jako ze spadně tak jako poslouchat ten šepot jejich spolubydlících, jak jako říkají něco o zabíjení a tak. A tak. Ano. Istrokon stejně jako anime show i přes svoje názvy jsou multifandom kory, takže tam potkáte kromě anime, spodníků, Star Warsáky, Star Trekáře, všechny prostě. Ať si uděláte jakkoliv ujete jich kostým, tak tam klidně s tím můžete přijet a vyplnout si jak chcete. Lidi jsme tam zpívali Smile Song a šli jsme přes celý ten kulturák a bylo to úplně. Darme, nechlastej v zákulisí. To je Vojta. Zajistil si Darma, aby se nic nestalo, jo? Jo, já byl ten Roxor. Právě proto. Roxor People, druhou verzi až někdy jindy. Jsem si úplně jistý, jestli by náš medic byl schopný to dá dohromady. Tohle je ten plný hlavní sál na Istrokonu, kde se právě koná cosplay contest. Tak, já prosím. Ano. Tohle to. Až si budete někdy chtít udělat cosplay, a že jako stojí to za to, to tyhle doporučuju. A jako první věc, která vás napadne, no, to bude drahý. Tahle ta holčina, která tam stojí, myslím tu nalevo. Tak vyhrála jednu z cen cosplay contestu a když se jí ptali, jak k tomu přistupovat, říkala, no, já jsem si chtěla udělat cosplay, a řekla jsem si, že si dám strop 30 euro. Tohle se dá vytvořit za 30 euro. Ta fotka bohužel je pocená jenom mobilem, tak to nemá žádnou jako bohu, jakou kvalitu. Ale na život to vypadalo naprosto epic, takže dá se i levně. A naše společná fotka, nebo kvazi společná, jsme se furt nemohli nějak sehnat dohromady, tak... Tak, Brunidej z Paříž. Tím jsme zakončili celý to turné letošní, tím, že jako vyrazíme do Paříže.
Nesměj se. Turné. Poslední noc v Paříži, Melgane. To je méně přepomínám. Dobře, prodejnej z Paříži. Kon, který byl letos pořádán poprvé. A hlavní, co jsme si od něj slibovali, že bude hodně podobný loňskému Galakonu. Což se do jistý míry povedlo, jelo nás tam nakonec. 16 nás bylo. Úctyhodný počet, protože nikdo z nás nevěděl, co se tam bude dít. Otázka zní, kdyby jsme věděli, jestli tam pojedeme, ale já myslím, že jo. Jak tady přizvukujou ty, kteří tam byli, jo. Ještě jedna fotka z letiště, těsně před odletem. Multi-facepalm. Ano, tohle už nevím, co se Alex stalo, ale... To nic. Bylo prostě hodně facepalm. Asi nebudeme rozebírat radši. Já vím, co to bylo, ale nebudeme. Dobrý, nebudeme to rozebírat. Tohle je česká ambasáda v Paříži. Protože Broninej se konali ve stejnou dobu, jako byly v Čechách volby. A tak jsme si říkali, budeme volit, všichni si vyřídíme volební průkazy a budeme volit na ambasádu. No, původní nápad byl, že tam budeme v cosplayích. Jediné, co nám to překazilo, bylo, že v Paříži bylo poměrně neklidno a ambasáda byla na druhé straně města, tak jsme od toho nakonec upustili. Nicméně, když jsme se tam nahrnuli, jakože jdeme volit všichni v těchto těch tričkách, tak jako volební komise se ptala, co jsme zač, tak jsme jim to osvětlovali a jen tak jako mimochodem jsme přidali do ušku, že jsme tam původně chtěli přijít v těch našich kostýmech. No a jako odpověď, no to jste měli, aspoň by tady byla nějaká zábava, že jo. Takže, a další, fotku před majitelovkou. Do té doby, kdy jsme dorazili sem, tak jako, no, já řeknu později. Ano. Fotka, lajky. Yes. Okay. Rozhodli jsme se v Paříži vyzkoušet ty naše konový vysílačky. Opravdu došáhnu z vrcholu Eiffelovky, nejenom dolů od věž, ale až na český velvyslanec. No a jako domluvili jsme se, že vyfotíme CZSK první z vlajku na Eiffelovce. No tak jako domluvili jsme se těma vysílačkama, udělali jsme fotku, pak že uděláme ještě jako další fotku. Načiž jako jsme docela koukali, že na nás naběhla ochranka se slovy jako to vám neprojde. Protože na Eiffelovce se nesmí fotit žádný vlajky, je to prostě zakázané. Ani francouzskou, ne ani francouzskou si nemůžete fotit. Tak jsme provokativně vyfotili tuhle tu vlajku otočenou jako bílou a říkali jsme, že je francouzská. Takže tak. Ano, tady volby na velvyslanectví. Já nevím, jestli se to dá zvětšit. Tady za Alkena volím zastoupení princezna Luna. To nám taky prošlo. Ano, tohle je vendor místnost, už na Brony Days. Opět vidíte Creepyho. Když to si účast nikde neodpustí. Aha, jasně, tam jsou. Creepy sedí zády k Perry. Tady tam napravo taková ta malá postavička. Kdo se jednou s Perry potká, ten už není nezapomene. To je ta, která uváděla tu aukci na Galagonu. Je to jedna z vrchních organizátorek. A nevím, jestli jsou tady ty fotky z té naší akce. Je tam jedna? Je tam jedna. Já jsem robil video. No to video, no. To video bylo úplně epic, jako, ale to bych radši nepouštěl, máme málo času. A to je 3 minuty. A creepyho stánek. Tak, ano. Tohle se to jdeme nakupovat. Přes Paříž bydleli jsme na takový tý, jak na rozhraní jako centra města a periferie, takže to nebylo úplně jako... Bezpečný. Nebylo to úplně bezpečný, ale jako když člověk jde ve stádu, tak se to dá. Takže jako když jsme šli v těch kostýmech tam, tak jako první věc byla, že samozřejmě lidi se otáčejí, že jo. Jako všechno, smějou se, gratulují nám, že jo, zastavovali nějaký auta, něco na nás pokřikovali, tak jsme veselé mávali. Když ta kolona aut odjela, tak jako Tom se na nás, který jediný uměl francouzsky, se na nás tak podíval a říká, jako tak vy jste jim tak jako hezky mávali a víte, že se tady kdo se dává. Takže tohle jsme šli nakoupit do Carrefouru.
tohle jsme šli nakupovat. Ne. S plyšákama to bylo jinak. Tam přijelo auto polepený podnikovskýma samolepkama. Ano. Týpek odevřel kufr a prodával plyšáky. Myši si jednoho koupil a hned tam měl jako poměrně dost zákazníků. Tohle to byly zpátky. Tak, ano. Tohle byl člověk, který tam měl lunu, která byla takhle velká, plyšová, úžasně ušitá, podepsaná Tarou Strong. Jako opravdu famózní kousek. On tam těch úžasných plyšáků měl víc, v jednu chvíli jich tam dnes asi 5, tak jsem ho zastavil a říkal, tyjo, to je fakt jako dobrá sbírka. To je hodně dobrý, říká, no, to je jenom pár, a jich mám doma, ještě asi 70. A hezký, tak jako sběratel, tak jako, můžete potkat i takovýhle věci, to je jako merch, který se normálně koupit nedá. No. K vysvětlení toho, co je tohle, to se musím vrátit zase na gala, do té aukce. Když jsme tam byli loni, tak se tam ve finále, když dražili věci v aukci, tak se dražili různý další. Jo, takže vydražíme tohleto, vydražila se taková podobná plachta, jako my máme tady, za nějaký stovky eur, dražili se CDčka, když došly věci, tak se začaly dražit věci, jakože Perry dá svoji smajkovskou čepici do aukce, potom se tam prostě dražili jabka podepsaný organizátorama, tak všechno za desítky eur, prostě jenom protože je to zábava. No ale to došlo k něčemu podobnému, protože zase Perry vydražila svůj klobouk, protože už to prostě všichni chtěli a všichni to očekávali. Tak celou dobu, co byla ta aukce, tak odpřed tím tam stála taková malá flaška Fanty. A celou dobu se na streamu objevovaly jako hlášky, my chceme Fantu, dejte Fantu do aukce. Odpovědí bylo Galakon, není žádný vending machine, takže Fantu do aukce nedáme. No, ve chvíli, kdy jsem to jako tím spamem Fanta zaplavil ten online chat a ten sál začal skandovat, že chce Fantu, podepsanou od Penny samozřejmě a od těch dalších jako lidí, kteří tam byli, tak jako se teda dražila Fanta. Fanta se vydražila za 80 euro. Rozpitá předníka Fanty. Ale podepsaná. Podepsaná. No, abyste věděli, za co všechno jsou zahraniční první sochotný udrát. No a my jsme si jako říkali, že bude dobrý for, když jako Perry dáme dostatečnou zásobu Fanty, aby jako už mě nemusela nikdy strádat. No, takže jí koupíme jako to, každý koupíme jednu malou flašku Fanty. No, naše nákupní komando se vydalo do Carrefouru a zjistilo, že teda jako malý flašky nejsou, že jsou jenom velký. A že prý teda Alkel mi volal, no, máme problém, flašky Fanty jsou jenom poulitrový. No dobře, tak jo. Tak koupíme ty. Nakonec, myslím, že tohle jsou 1,5 litrový, že se podařilo sehnat. Načiž jsme teda s Pidím v čele nakráčeli do toho, do té vendor místnosti. Pidí takhle se zvednutým prstem a prohlašoval pan. Potom jsme všichni vytáhli ty Fanty a postavili jsme to Perry na stůl. No, nevěděla, co na to říct. Nazvala nás idiotama. Jo, nazvala nás idiotama, ať si to prý odnese, ale jako v dobrý. Tak jsme jí to schovali pod stůl s tím, že už nikdy nebude mít takovou Fantu strádání. No, asi za hodinu jsem se jí zeptal, kolik toho vypila. Načiž mi teda odvěděla, že po Fantu bohužel pít nemůže kvůli žaludničích žaludků. To jsme si bohužel předtím nezjistili. Ano, a každý, kdy tu Fantu dával, tak jsme ji podepsali. Aby jako měla podepsanou Fantu. No. Ta fotka už tam není, doufám. Není, ale dobře, umíme vývoj, co se no prostě, probíhala zase aukce. A to by nebyl někdo z CZSK komunity, aby tomu nenasadil koronu, že jo? Tak jsme se raději. Aukce už končila, když tu se najednou do dveří hlavního sálu vyloupne Creepy s touhle s tou flaškou Fanty v ruce a říká tohle do aukce, že jo? Jako nejenom, že tam bylo zase pár set lidí, nejenom, že to šlo streamem na internet a všechno, jako tohle to chceme do aukce a teď samozřejmě málo kdo
kdo byl, no, tak, byl na gala, ale hold jsme strhli celý dav, začali jsme skandovat, že chceme Fantu, zbytek se přidali, když někteří nevěděli proč. Načiž teda zbytek osazenstva podepsal Fantu a Fanta se opět vydražila na za nějakých 80 euro. Takže jako tolik k tomu, co děláme na všech těch zahraničních konech za jako, jak to říct? Ostudu. No, ostudu, jo. Epickou ostudu. Já jsem nějaký viděl na tom nádržovný konov, čiže dají se nájsť například aj ta Fanta, čiže se predává aj ten Flashbo, čiže je to na... Musím urobiť reklamu, sorry. Můj trápný kanál na YouTube, který mi líbí, tak tam za nájsť. Je to již tak na forumu, sekci uskutečnění srazy, zahraniční nebo domání zahraniční srazy, tam jsou trady na fotky videa a tam to je pěkně srovnaný, tak když tak tam fotky rybou, tam jsou fotky a videa právě s touhle akcí, jak jsme tam dávali Fanty. Ukázka cosplayů, který jsme tam potkali. Ano, tohle to je ta samá vlajka, která visí tady. Tohle je, prosím, nás tři asi poznáte, tohle je M.A. Larson. Jeden ze scénáristů My Little Pony. No, s M.A. Larsonem a s touhle fotkou a s podpisem to bylo velice vtipný. Taky čekali jsme hrozně dlouho frontu na podpis, načež teda těsně před náma fronta utnutá, protože M.A. Larson má nějakou videokonferenci. Tak jo, tak se nám omluvil, řekl jako, guys, za hodinu tady. Tak jsme se tam za hodinu okázali a jakože podpis, jo, tohle z toho, jasně. Můžete se nám podepsat na vlajku, jasně. Rozbalili jsme vlajku, Larson na to tak kouká a říká, Czech Brownies, Czech Republic, Czech and Slovak Republic, wow, kdy bude kon v Praze? To bylo takový jako trošku nečekaný. Takže ještě jako Melgar pohotově zareagoval. Soon. Melgar tehdy slíbil Larsonovi, že příští rok bude mezinárodní My Little Pony Con v Praze. A Larson na to odpověděl, takže doufám, že mě pozvete. No, takže jsme se k něčemu upíchli, teď to víte. Už se z toho těžko vykroutíme. Hold it a challenge. Do té doby jsme jako přemýšleli nad tím, jak se vlastně zvou ty herci na tyhle ty akce. A teď jako jsme přišli na to, že jako se nezvou, oni se zvou sami. No, stejně jako na gala byla i tady součástí party taneční. Takže jako tam vidíte, jak z nás nakonec lilo, tady jako vidím už pomalu smývá ten podpis pery na tváři. Pochodem Pidi si tam zahrál s Převalákama. Zase. Piano Zekoro Strikes Again. Cože s Převalákama, my tam stojíme, paříme, Blackstone mě šťouká. Hele, zůstalo na stage piano, hele, nechtěl bys tam být? Já povídám ty mosle. Já polezu na každým pitovým zahraničním konu, polezu za piano. Ještě si budu dělat ostudu, načež přiběhli Převaláci. A s takovým prostě lišáckým výrazem. Chcete poslední song? Chcete poslední song? Přiběhli a teď ten dav na těch 400 lidí zve. Jo, jasně. No tak my bychom si teda vytáhli na podium někoho, kdo to vůbec nečekal. Takže no. Prostě publikum se vyžádalo Piano Zekoru a dostalo jí. Takže Piano Zekora, Převaláci a Amy Monty nám zaspívali na závěr na taneční párty. Taková klasika, jo, CZSK volný stůl, to už je běžný dole. Normálka. Ano, jak jsem říkal o tom, že rozbíjíme cosplay contesty, tak pak jsem přeskočil, tam to byla nuda. Ale jako tady, když měl ve dvě odpoledne začít cosplay contest, tak jsme se jako 10, nebo myslím, že bylo 11, tak jako jsme se začali schánit po tom, kde se máme jako zapsat. Takže jsme jako s Melgarem jsme došli na tu recepci a jako tady jsme se jako u koho se můžeme zapsat na ten cosplay contest? No, a odpověď byl, no, to je vlastně dobrá otázka, že jo, když za 3 hodiny začíná. No, tak jsme jako pochopili, že ne všude všechno probíhá vždycky úplně podle plánu. No, takže jsme se tam všichni zapsali a polovina všech cosplayerů v kontestu byla z Čech a Slovenska.
více jak polovina, jsme tam byli jako 80% to jsme bylo z Čech a Slovenska. To bylo skoro jak soutěž dělané pro nás, což bylo celý pak trapný dělat. No tak trapný to bylo jenom do té chvíli, kdy jsme vyhráli všechny ceny, že? Jedna z hlavních výherky se rozhodla přemaskovat, takže tady máte dneska jako fotofinish, že jo, Kroos. Tehdy derby a doktor Hooks. Vlastně my tady ten... Je tu Marko. My tady ten celý pár máme, že jo? Kde pak je Marko? Kde pak máme, kde pak máš doktora Hookse? A, doktor Hooks se šel projít. Zatím nebudeme ani není tak důležitý kam jako do hudy. Ano, doktor Hus se vrátí před 20 minutami, přesně tak. Takže cosplay contest, no. Tak. Jsme na závěr vyhlucený venku. Ano, trvání za úškem a takovýhle ty srandy. Já bych tu fotku radši nekomentoval. Tohle radši později. Taková epická, nic neříkající fotka Alkl svačí v metru. Mimochodem, pařížský metro na pneumatikách byla docela zajímavá zkušenost, takže až bude někdo nadávat na pražskou integrovanou dopravu, tak to zkuste někdy v Paříži. Halo. Já myslím, že tohle jsme fotili z toho důvodu, že jsem konstatoval, že tohle je nejnebezpečnější stanice na celé naší trase. Jedna z finálních fotek, to už jsme byli vystěhovaný z našich pokojů, tohle už je pokonu. A na recepci hotelu jsme potkali koho? No. Jan Animations, ano, AB Monty a ještě je tam někde Shader Box. Nevím, kde je schovaný. Tamhle za palmou, ne? Já budu asi za palmou, na palmě. To je jedno. Říkají vám ty jména něco? Ne. Ne? Dobře. Kdo z vás viděl Picture Perfect Pony? No. Nebo kdo z vás viděl teď... Don't Mind at Night, anebo Buttons Adventures. Buttons Adventures, ano. Ano, Stoudro. Tak, Jan Animations, to jsou ty, kteří to naanimovali. Shady Vox, to je voice actor Batna a Ailey Monty, kromě toho, že dabuje Batnovu mámu, která je mezi fanoušky poměrně dost oblíbená, tak i photo finish, to je taky její práce. Pravidelně obráží všechny tyhle ty akce Kony a jako jezdí docela sranda. Potkali jsme ji tam asi čtyřikrát, tohle to nebylo poslední setkání, potom bylo ještě jedno na letišti. Ano, a úplný epický závěr Brody Days. My jsme dorazili na letiště a zjistili jsme, že je tam piano. Co udělá piano z okora, když vidí piano? Sedne za něj a začne hrát. Takže celý letištní hale jsme tam hráli a zpívali Pony Song. Strikes Again. Ano, Strikes Again. A když tam takhle jako pěti veselé hraje toho Discordu, tak mi zazvoní telefon. Já ho zvednu, tam se ozve Kroos a říká, my se přes zeď slyšíme Discorda, to jste vy. Takže jako jo, pro obveselení jako publika, když se podíváte, tak jako i děcka vděčně přihlížejí. Otázka zní, jestli těm písničkám nebo všem těm podívům, ale myslím, že i těm písničkám, protože si s námi zaspívali jednu dvě. Takže to byl takový jako hodně dobrý závěr. Tak jenom zakončení čtvrtý velkosraz v Praze. Kdo z vás nebyl na velkém sraze a je tady? No, hezky. Tak já doufám, že ho příště nepropásnete, protože aspoň podle ohlasu, tak čtvrtý náš, no, potka není nic moc v kvalitě, ale to nevadí. Nicméně celý to naše snažení, celý ten rok, co jsme obráželi všechny ty zahraniční kony, tak nás to utvrzovalo v jedné věci. My jsme tam zažili úžasné věci, potkali jsme se s úžasnýma lidma. A
přesvědčilo nás to o tom, že by bylo hrozně fajn tyhle ty zážitky, aspoň v menším, ze začátku, přenést sem. Proto jsme udělali tenhle čtvrtý velkosráz a v podstatě i tuhle karaoke bar. Zatím to není takový, nemáme tady voice actory, nemáme tady nikoho, ale věříme, že si to užijete. A že i jako jednou tady v Praze se dostaneme k tomu, že budeme pořádat stejný kony jako v zahraničí, a že si to budete užívat stejně tak, jako my jsme si užívali Manchester, jako jsme si užívali Galakon, pokud tam prostě z nějakého důvodu nemůžete. Ale i když prostě si říkáte, že to třeba teďka za to nestojí, tak účast na těch konech doporučuji. Kdo tam jednou byl, tak už tam chce znova. A už s tím nechce nikdy přestat, byť to leze do peněz. Potom slýchám takový ty hlášky, hledám si třetí brigádu, abych mohl dorazit na gala. Stojí to za to. A nebo kdo dávám ledvinu. O, to může být celkem obyčejnější, jako prodávat telefon, nekoupit už grafiku do počítače. Nestavit těžící stroje. Tak ale úplný konec, ještě existuje jedna akce, a sice Pony Kongres z Polska. Bohužel zvali jsme i organizátory, oni měli i přijet, nakonec se neukázali, ale někdy příště. Takže Pony Kongres, tam jsem teda s Habou se přiznávám nebyl, ale byl tam Iluzo. Ještě vám k tomu řekne, jak probíhají kony v Polsku. Taky to stojí za to. No, takže to byla celkem vtipná story, protože Pony Kongres, tak se objevilo vlákno o něm měsíc předtím, než měl začít. A měsíc je dost krátká doba. Ale ten měsíc předtím ještě nebyly žádné informace. Program se objevil až dva týdny předtím, než ta akce měla začít. No. Bylo sice řečeno, že to je mezinárodní akce, ale když jsme tam já, Krajkou a jeho táta dorazili, tak jsme zjistili, že tam v podstatě byli jenom Poláci. To ale vůbec neznamenalo, že to nebylo super. Ale to přeskakuju, protože zajímavá už byla cesta. Cestovali jsme s stříbrnou střelou, což byl Melkův Forman. Takže jsme se střídali s tím, kdo řídí a kdo spí vzadu napříč na sedačce. No, dorazili jsme asi v 5 ráno, bloudili jsme chvíli po Varšavě, no a ptali jsme se pak lidí různě a nakonec jsme teda našli i tu adresu, kde ten kon se měl konat. A přišli jsme k tomu a najednou jsme viděli na dveřích lístek, který zhruba říkal "Your con is in another castle." Takže jsme se vydali znovu hledat, kde by ten kon mohl být. Ještě jsme tam asi 2 hodiny bloudili, ptali se Poláků napůl anglicky, napůl lámanou polštinou. Až jsme nakonec teda si řekli, jo, v téhle škole by možná ten kon mohl být. No, takže vrátili jsme se zpátky. Zaparkovali jsme, vrátili jsme se zpátky do auta a vyspali se, no. Potom už se začínali tam trousit nějaký lidi a bylo to dobrý. Nakonec 2 dny předtím jsem teda organizátorů poslal, jestli bych tam teda mohl mít přednášku na Fallout Equestria. A samozřejmě proto, abych tam mohl být zadarmo. Ale to je jiná věc. A ta proběhla dobře. Sice jsme často nerozuměli, co říkali, ale s těma lidma jsme se moc dobře pobavili.
A další, co bylo úplně úžasné, bylo jednak obří plátno, na kterém všichni kreslili, kdo mohli, včetně krajobra. A já jsem se zúčastnil i skvělýho roleplay. Ale úplně nejlepší moment z celého konu byla poslední přednáška, kdy se tak debatovalo s polskýma muzikantama o proudy hudbě, a teď oni ti, co dávali tu přednášku, tak říkali, tyjo, jako jo, něco jsme složili, ale jako nic moc to není, žádný Discord, no, nic moc. Tak já jsem si řekl, že jim trochu zpravím náladu, tak se tam přišel, pustil jsem tam českou Disney aria, no a bylo jim jasný, že oproti tomu jsou rozhodně lepší. No. Příští rok plánují už mít opravdu velký kon, na který už plánují pozvat úplně všechny. A jsou to moc fajn lidi a celkem by se mi líbilo, kdyby tam příští rok mohlo dorazit větší počet. Díky.